Zdravím vás, já jsem Xaver a vítám vás u dalšího videa. Má smysl se u Peugeota 406. A dneska já budu muset vyčistit interkulér, protože tady máme v tom bordel, hodně nám to docela kouří, takže první věc, na kterou koukneme, je interkulér. Já už jsem teda začal, já jsem si tady vytáhnul tady ten si tři potvůrky, jo, jsou to takový ty špuntíky, že se roztahují tam, když tam stačí ten špuntík. Jeden jsme zničili, takže máme jeden náhradní, tak je to v pohodě. A jinak jak se sundala ta maska. Já jsem jako na tom dlouho laboroval, zjišťoval, a je to strašně jednoduchý, jo. Povolí se ten si tři věci a pak se veme plochy šroubováček, strčí se sem a tam je taková pacička, takže já to odháknu a hned vám to ukážu. Si to pak nějak se stříháš, veď? Jo. Tak, a je to. A nakonec mě teda pomohlo, když jsem to takhle šťouchnul, já jsem jim takhle jako máčknul a nechtěl furt jít ven, jo, potvora. Ale, jak říkám, jsou tam jenom dvě takovýhle závlačky. Takže nic složitýho, takže výměna předku je v pohodě. A dál je potřeba povolit tuhle tu hadici, takže já si taky asi povolím hned. Povoluji celou, protože chci na ní kouknout, tak abych ji vyčistil, protože je to celý problém stejný od toho oleje. Jo, a jak vidíte, mám v tom co dost oleje, což je špatně, jako pouští do turbo hodně. Tak, vytáhneme hadici z intercooler. Tak, nic složitýho. Tak, bez těch, jak se to stát. Tak, dále potřeba od interkulu tam. Chuťovka. Šáhat na to nebo nešáhat na to? Klidně jí zpátky. Už. Jo? Jo. To vyskne. Zápětí to je suchý. Tak, jak jste viděli, my jsme vyčistili i tu klapku, protože to bylo celý zamaštěný. Vzali jsme to i vevnitř od toho oleje. Já nakonec odpojím i tu spodní hadici. Podobným způsobem vyčistíme i tady tu klapku a budeme pokračovat dál. Tak, máme povoleno. Tak, hledám tady ještě něco bránit. Jo, máme ještě tady šroubečky, takže ještě to bude desítku. Tak, když už to mám všechno sundaný, tady je přidělaný intercooler, takže teďka jsme to takhle celý povolili. Já ještě potřebuju sundat tady tu věcičku. Potřebuju sundat celý to čidlo. Což se mi momentálně nedaří. To tam fest, ale je to dole. Tak, vystrtíme hadičky.
No a teď už jen ten intercooler teda musíme nějak vytáhnout ven, teda je tam jak ježek v kleci, takže si užijte tenhle mřek, tady s tím stekám. No, byl to boj a nakonec jsme ten intercooler dostali ven. Ten můj byl docela v pohodě, takže jsme ho jenom vyčistili a to tak, že jsme ho prolívali odmašťovačem na ty masnoty, takže se všechno ten olej dostal ven a pak jsme dostali zpátky. Pokud by byl nějaký teda jako špatný, jako poničený, jako od kamínku nebo od něčeho, tak by se dalo vyměnit. Ten se postup ale bohužel nemáme jako už natočený, ale víceméně dole je potřeba ho pořádně zaháknout, je tam takovej bazmek, který tam fakt drží pěkně, bohužel to nemám ani vyfocený, ani natočený, takže jsme potřebovali udělat ještě něco jiného mimo ten sem projekt a pak nám začalo pršet, takže už jsme to chtěli mít rychle dodělaný. Takže jak začalo pršet, už se jenom vytáhnu kameru na ten závěr. Tak, já mám teda hotovo, intercooler vyměněný, připojený, vyčištěno, všechno. Bohužel, jako byl tam olej, jako bylo to potřeba udělat, ale motor nám stále kouří, takže asi budu muset ještě vyčistit vstřiky, takže jsem domluvený s pánem. Takže pojedeme vyčistit střechy. To by bylo asi pro dnešek všechno, protože nám tady prší, musím se rychle schovat, tam jsem okýnka, takovýhle věci. Takže to by bylo asi tak nějak všechno. Takže kdybyste měli nějaký dotaz, komentáře dolů a zkusím odpovědět nějak kludně. Takže díky, že jste koukali a zatím čau čau.